slyšíte, já mám pro vás jednu strašně důležitou informaci. V rámci dnešního dne končí jeden celý velký půlroční projekt, ve kterém místní fotbalové družstvo účinkovalo. A protože za poslední půl rok vy, všichni, co jste tady, i celý manšaft udělal obrovský pokrok, tak jsme se rozhodli společně s Františkem Strakou, který tady je dneska a je to hlavní osoba celého toho televizního projektu, že místní mužstvo dostane velký pohár. Je to odměnu za svoji práci, kterou odvedli i směrem k vám do celého Jílového a do širokého okolí. Takže já vás poprosím, kdybyste nám teď dali 10-15 minut k tomu, aby jsme celý ten ceremoniál připravili, vydržte tady, protože to, že jste tady, je úžasný a my chceme, abyste u toho vyhlášení toho výsledku byli. Rozuměli? Já jenom chci říct všem, kteří jste přítomni naprosto jedinečného okamžiku, kdy po bezmála 6 měsících bedlivého sledování místního manšaftu, který jsme našli v nějakém stavu, jsme se pokusili velmi intenzivně pomocí našeho zvláštního speciálního vyprovokovat trošku fotbalovosti a zároveň vyprovokovat zájem vás, který jste tady. A myslím, že se to povedlo. I proto dovolte, abych přivítal úplně hlavní figuru celého projektu, člověka, který vzal patronát nad 8 mužstvy, to znamená i nad místním manšaftem, a to je pan František Straka. A protože si samozřejmě budeme teďko trošku hrát na ligu mistrů, protože místní manželství to samozřejmě zasluhuje, tak teď poprosím všechny kluky, kteří si zasloužili o tom, že jsme tady dneska je všichni, to znamená. Slyšíte mě všichni? Já tady smekám před váma, před všema neskutečně klobouk. V jedné věci. Co tady se udělalo, jaký se tady udělal progres? To jsem už jsem zažil hodně, ale na této úrovni jsem tohleto ještě neviděl. A úžasný je to, jak tamhle ta parta těch kluků se dala dohromady. A vůbec nejvíc mě těší, když vás vidím tady. Santusáci, tohle to je ta největší odměna. Tohle to je ta největší odměna, jaká může být. Zavři. Tohle to je ta největší odměna, jaká může být. A já si vás teďka ptám a chtěl bych, abyste vy všichni na můj povel řekli nahlas: ano, trenére. A já se vás ptám všech, zaslouží si Santusáci tenhle pohár France? V první řadě trenér Franta Uhý, Jakub Pohanka, Standa Krejčí, Zaber! Michal Štryc, Mirek Mach, David Bříma, Libor Střecha, Petr Pálka,
Koukola. Roman Havlíček. Marek Kurdý. Jirka Sláma. Lukáš Novotný. Jakub Koukola. Zdeněk Šuka. Jindra Horký. Marián Jala. Tady máte ještě nějaký věci, tašky, sítě, kloboučky a tak dále, to, co potřebujete. Ale pozor, to není ještě všechno, okay? Já vás zvu na to první předkolo Ligy mistrů na Slovan, že to všechno zařídíme a budete mít tady Santus Belassi, je to jasný? Tady máš. Pardon. Já už nevím, jak se taky jste to dokázali i přivést na hřiště. Tímto končím tady, kluci. Držím vám palečky. Pánové. Ten pohár je váš! Vy jste si zasloužili! Je to tak? Ano! Díky, hele. Madonna, a Jerry to má naposled, jo? Jerry, ale musí dát Jerry.